to tam chtěli dovíst na saních. No, ty, ale to by řekli trénou, oni vůbec střelbu, ty vole. Třeba jí mají zakázanou u doktora, nebo já nevím, ty vole. Pojď, pojď ty vole, někdo doprava! Petíš! Ty vole! Kurva, proč to dá do chlapa? A oča, nemůže bez vole, tam je skvělý vole. Oča! Parádě, pojď synu,